On brácha jako i suchár, ty to znáš? No trošku, no. Ale s Ozim to by byla jízda. Ty jo, to by tam chodili lidi nakupovat. To ti nebudu říkat, to je moje hounou. To je moje hounou a to se prostě neříká. A to bylo poprvé v životě, co jsi hrál v Podprsence? Ty si myslíš, že v tom chodím normálně? Já jsem nikdy nezažil, že vám vlajou vlasy ve větru. Pane Ida, vy jste skvělí. Vy mě celý život inspirujete. Já jsem kvůli vám začal i chlastat. Prosím, přivítejte Ozáka! Nazdar, bejci. Nazdar, Biku. Tak prosím, Ozáku, co si myslíš o Comic Conu? Už tady nějaký den seš? To je pecka prostě, to je masakr. Jako, já mám pocit, že jste všichni trošku prdlí, jako jo, tak to je prostě nádherný. Jako. Hlavně já mám pocit, že si všichni dali trošku husťana a že to je prostě nádherný rauš tady. To je, zdravím i Horník 10 000, nazdar! Je to skvělý, je to prostě skvělá atmosféra tady, já jsem tady od včerejška a je to prostě nádherný, já si to užívám, je to boží. Jo, a kdybys to měl srovnat, já nevím, s hospodou u Jezevce, jo, kde to je lepší? No tam jsem sám. Tady je nás hromady, tady je to lepší, tady je větší zábava. Bezvadný. No a co pivo? Dá se tady pít pivo? Lidi občas tady brblaj. Nedá. No počkej, takže seš tady jako vožízni už 2 dny? Ne, já jsem si přinesl husťana. Jo, takhle. Já si nosím svoje. Pak si můžeš spolehnout na to, že ti někde nalejou něco, co ti chutná. Okay. Žádný případ. A slyšela jsi ty reakce, jo? Jo? Že jsi měl pravdu. Vidíš to? No a počkej, a v čem je teda husťan lepší pivo než ty ostatní? Pila jsi někdy pivo? No nevím, jestli pivo, věci, které prodávají jako pivo. Ne, já se tě ptám na pivo, prostě. Jediný pivo, že jo, pořádný pivo je husťan a jiný prostě neexistuje. Jo. A tady taky bylo, naštěstí, ho tady měli, ale už to prej zmizlo. Právě proto, že jinak tady to není úplně ideál asi, jak jsem tak slyšel. Že jo, já jsem myslela, že tvojí zásluhou to tady zmizlo. No to taky. To víš, jsem tady od rána. To má člověk žížu. No, prostě Ozáku, my tady máme takový ty různý slavný hosty, jo? Tak mě by zajímalo, kdyby sem přijel Ozzy Osbourne jako host, tak co by si od něj nechal podepsat a jestli by ses ho zeptal na nějakou otázku? Já bych ho nalil. Hned prostě bychom šli na pivo. Co bych si od něj nechal, co jsi říkala? Co by si od něj nechal podepsat? Že Prdel jedině. Protože tam to zůstane. Počkej, se myš, ne? Já jsem jel jenom na jaře. A to je teď, takže mě by to tam zůstalo rok. Víš co, to by nemělo chybu. OK, dáme Ozákovi vědět, teda Ozzymu, že tohle bez toho by si to by bylo super. Neměl nechat ujít. OK. A zeptal by ses ho na nějakou otázku? Ozzyho? No. Jestli by u nás nechtěl bydlet. Vás je tam málo. No, nás je tam málo. A jestli by s náma nechtěl prodávat dole v krámě místo bráchy. On brácha jako i suchár, ty to znáš? No trošku, no. Ale s Ozim to by byla jízda. Ty jo, to by tam chodili lidi nakupovat. Všechny ty bráchový CDčka my jsme vyházeli a byli tam prostě jenom jako pár plíci, jo, a takový fajn borci, no. A Ozzy, jo, my jsme chodili k Jezevcovi, jsme byli 2, to už by jsme asi Simona narváno. Víš co? Nádhera, a pak bych ho sem vzal mezi vás, protože to by byla pecka, ne? Ozzy a Ozák, tyjo, tady jsme to rozjeli a tyjo, to by byla bomba. Koncertík bychom tady udělali. No pak prosím tě, lidi tady sbírají různý jako figurky, plagáty, kartičky. Aha. Co sbíráš ty, kromě jako čárek na účtu v hospodě? Pinítácky a zátky. A máš nějaký vzácný kousky? To si piješ všechny. A máš je třeba taky podepsaný? Koho? No ty zátky a ty tácky. Proč bych si je podepisoval? No to je cennější, když to je podepisaný. A proč bych já si podepisoval svoje tácky a svoje zátky, když si to otevřu, ne? No a třeba kdyby ti někdo ukradl, tak víš, že to je tvoje. Kdo by mi kradl asi tácky a zátky? Ty jsi taky něco bumbala, viď? Ne, v pohodě, to je správně. Já jsem se trochu bála přijít na tuhletu akci střízlivá, takže... Já se ti nedivím. A furt mám ale dodržela to holka, že jo? Hezky. Furt mám dojem, že jsem to podcenila. Tak příště víc ještě. Jo, víc procent.
No a Ozáku, prosím tě, hraješ nějaký videohry třeba? My tady rádi hrajeme videohry. Něco ti spadlo. Vidím. Hraješ rád nějaký videohry? Koho? Videohry. Videohry? No, Ty jsi se zbláznila, ne? Videohry, co to je? videohry. Takhle sedíš u televize, mačkáš No, čudliky já mačkám ovladač. a dělá to něco? No málo kdy. Tak to je ten rozdíl, že u těch videoher to něco dělá. No, protože my většinou nemáme baterky do toho, víš, takže já to mačkám a furt je tam jenom někdo. No, videohry, to je, já nevím, slyšel jsi někdy o Tetrisu? Koho? Padají kostičky, zapadají do sebe. Padají kostičky, já padám, když jdu do spodu, to mi stačí úplně. A to jsem taky do kostičky normálně. To jsem kolikrát i do kolečka. Nebo já nevím, třeba karty. Loni tady byla... Karty jo. No. Karty umím, prší. Prší. A hraješ ho někdy jako videohru? Jako profesionál. Já hraju prší jako profík. Normálně se 4 kartama rychlíka. Máš nějaký tip pro lidi, kteří by chtěli být fakt dobrý v prší? Jak To ti nebudu vyhrát? říkat, to je moje hounou. Okay. Nebo ne, já jsem řekl blbě, hounou. To je moje hounou a to se prostě neříká. Od Marvelu k metalu. Marvel, to jsou tady ty komiksový jako Jo, tohleto, ty. jo. Tak jestli se ti tady dařilo jako přetahovat lidi do svýho fandomu. Ale já jsem přetáhl jich několik normálně. Po zádech jsem je bral. A oni měli mečíky kolikrát, takový svítící, měli mečíky. A žáho, tak jsem ho přetáhl. A nevím, jestli to bylo k metalu, to nevím. Jo. A prostě, a kdo jsou zombie, to víš? Zombíci. Zombíci. No. To jsou nějaký mrtví, ne? Takový mrtví, ale živý. Živý mrtví. Takový. Živý mrtví, No. já jsem říkal, že jsi pila. No, a oni jsou takový filmy, jako ve kterých je taková zombie apokalypsa se to, že tady ty živí, ty mrtví povstanou a jdou proti lidem. Tak mě by zajímalo, jestli metalák, tak jak by metalák přežil zombie apokalypsu, jak by se bránil, nebo... Jak by přežil apokalypse, se podívej na Ozzyho. To je příklad pro všechny. Rozumíš, takhle se přežívá úplně všechno. Už 60 let. Aha. To žádný zombík nedokáže. OK. Mě by zajímalo, jestli jsi někdy slyšel o seriálu Simpsonovi a co si o nich myslíš a kdo je třeba tvoje oblíbená postava. Počkej. Jo, to jsou ty žlutý 4prstáci. Tak. Takový, jo. Tam je výborný ten dědek, co má sklerózu, ten se mi líbí. Tam cítíš jako nějakou sounáležitost. Tam je naše symbióza. Jo, a ten fotr, ten se mi taky líbí, ten chlastá pivo, ten je dobrý. To je pravda. Ten Homer. Homer, jo. Homer, to je bůh, to je jako... OK. No, jako bez urážky, Ozáku, jo. Ale To bych ti radil. tohle je maximum intelektuální konverzace, kterou s tebou dokážu vést. Nekecej. Ty jsi na mý úrovni. Čím dál tím víc, jak pokračuje komichon, Pecka. tím víc mířím k Ozákovi. A nebo bych se musela přijít čím zase dál jako napít, jo. Ale nebylo by, prosím tě, možný si na chvilku třeba povídat s Martinem Dejdarem, že bys tu svoji Ozákovitost na chvíli jako nějak, já nevím, někomu předal, nebo nějak by se si zbavil, já nevím, no, tak komu bychom mohli předat. Ale já možná jsem trochu opilá, že já tě vidím 2krát. Já mám pocit, že už jsem taky nalitej. Já se taky vidím 2krát. Už to taky vidíš 2krát? OK. A myslíš, že by třeba nešlo, já nevím, že by si nějak jako tu svoji ozákovitost... Jako nějaký přerod? No, jako že transfer by tady proběhnul. OK. Tak to máme dneska i se striptýzem. Jo, počkej, to není pravý břicho. Aha. Děkuju, vítejte, Martin Dejdar. Ahoj, krásné odpoledne, ahoj. Díky. Tak, děkuju ti moc, že jsi přišel. Jsem tě zachránil. Mě by zajímalo, jak často potkáváš jako jiný ozáky nebo lidi, kteří si říkají, že já jsem byl ozák dřív, než byl ty ozák. Tak oni dost často mi lidi píšou, že na různých místech naší republiky, v městech, vesnicích, že všude mají nějakého svého ozáka. Takže to je nádherný v tom pro herce,
je to, řekl bych, největší podsta, že vytvoříte postavu, fiktivní postavu, která už zaprvé tak dlouho žije mezi lidmi a pořád vám lidi píšou, že mají někoho takového, že někoho takového znají a navíc mám velkou radost, že to je vlastně postava pozitivní, která jako vlastně, tady když mě lidi potkají a vidějí, já jsem to viděl na těch autogramiádách, když jsem tam seděl v tom kostýmu, tak kdokoliv šel kolem a jenom třeba zavadil pohledem, nebo i se podíval, tak všichni se začali smát. A to je skvělý, jo. To prostě, to je fantastický. A včera tady přišel kluk, ale výborný, takový mladý, takových 19. A on mi říká, pane Dá, vy jste skvělý, vy mě celý život inspirujete, já jsem kvůli vám začal i chlastat. Ve stejnou dobu, kdy se měla vysílat první série Comebacku, tak se zároveň vysílala třetí série seriálu Zdivočelá země. A já jsem si říkal, že asi už by to těm divákům lezlo krkem, ten můj ksicht, v neděli se dívat na Zdivočelku a ve středu nebo v úterý na to ozákat, tak jsme vymýšleli, navíc já jsem vždycky toužil mít dlouhý vlasy. Jo. Já jsem nikdy nezažil, že vám vlajou vlasy ve větru. Já už jako puberťák jsem si nechával dlouhý vlasy, ale mě to rostlo takhle, já měl mikrofon nahoře. Jo. Takže já to prostě, takže dlouhý vlasy, pecka, pak jsme udělali i to břicho, do toho přišlo to kulhání, knír, takže vlastně velice jednoduchými prostředky jsme jakoby dotvořili figuru, která byla velmi odosobněná ode mě jako Martina Dejdara naprosto. Jo. A musím říct, že teda to mělo hned první natáčecí den jsem si ověřil, že jsme to udělali dobře, protože já jsem přijel velmi brzo, byl jsem vlastně první na place, asi v 5 ráno, v ateliérech a byla tam jenom maskérka a kostýmérka, protože jsme poprvé dělali celou tu masku a nikdo jiný tam nebyl. No a teď oni mě začali líčit, lepit, že jo, tohle břicho, kostým a skončili jsme asi v 8, kdy už tam všichni byli, už bylo prostě plný studio, všude všichni tam byli ty kolegové, režiséři, štáb, ale mě do té doby nikdo neviděl živě. A já jsem šel, už nás volali do studia, tak já jsem šel do studia a před tím studiem u stolu seděl takový správnej vrátnej, jo, takový ostrý dědek a měl před sebou takhle seznam a tam byli napsaný herci, co mají dovnitř, lidi, který může pustit a já byl podle abecedy na prvním místě, Martin Dejdar. Ale už jsem byl v tom Ozákovi, jo. A jdu do toho studia a jak jdu dovnitř, tak on najednou, kam pak jdeš, mladej, vole? V tu chvíli jsem poznal, že naše práce se vyplatila. Nepoznal mě a mě to začalo nesmírně bavit. Jo. Tak mu říkám, já jdu dovnitř, co tam budeš dělat, vole? Říkám, no, já v tom hraju. Kecáš, co? Já říkám, no, já tam hraju jakou roli. A kdo seš? Tak já koukám na ten seznam, říkám, no, já jsem tady, ten první, tady napsaný Martin Dejdar. A on kouká na mě a pak říká, ty vole, já myslel, že přijde ten herec, tak jdi dovnitř, vole. Nic, nula, jako, rozumíš? No to bylo úplně pro mě jako pohlazení duše samozřejmě. Mě by zajímalo epizoda Simpsonových, ve který by vystupoval Ozák. O čem by byla? No, vy máte teda vážně dobré otázky. A naši hosté mají super odpovědi. Sledujte můj podcast Comic Con Talks, ať si je můžete užívat celý rok. Odebírejte sestřihy na YouTube, nebo se staňte nejdůležitějším členem našeho týmu na pozici externí zodpovědnost. A jak si představuješ finanční stránku věci? Že za jednu polívku nabízíme neskrácená videa, bonusové talk show jen pro předplatitele i rozhovory dabované těmi správnými českými hlasy. Mně teda připadá, že by bylo lepší dávat to v angličtině s českými titulky. Kvalitní překlad si u nás můžete vybrat. cctalks.cz/bonus. No vzhledem k tomu, že v těch Simpsonových se pořád objevují i takový ty reální slavné figury, tak si myslím, že pokud by v Simpsonových byl Ozák, tak k smrti uchlastá Trumpa. Ale mě se samozřejmě na ty Simpsony často ptají, všude se mě ptají, jaký to je, kolik jsi říkala, 92? 92, no. Takže 33 let?
Takže dubbing českých Simpsonů má Kristova léta, prožívá letos. Takže se mi ptá, jaký to je těch 33 let mluvit Barta Simpsona. A já vždycky odpovídám, jaký si myslíte, že to může být, když vám 33 let matku dělá lábus? Já ten seriál miluju právě proto, že je milej. Mnozí, ku podivu, což mě překvapilo, si některý lidi si mysleli, jako, že to nemůžou se na to dívat děti, to je jako vulgární a sprostý, ale to v životě nikdy Simpsonovi nebyli vulgární ani sprostý. Tam se to nikdy prostě tohleto nestalo. A já si myslím, že takový to dobrý, to, že to tak dlouho trvá, je i v tom, že sice se tam škrtěj, dělají si prostě na schvály, jako Homer si dělá, nebo Bart si dělá srandu z Homera, kde si cosi, ale když si vezmete konec každého dílu, tak vyznění je tak, že ta rodina, že se mají rádi. Jo. A to si myslím, že je super na tom. A to je dobrý poselství. Jo. Dobrý žlutý poselství. A jestli si to nemyslíte, tak si trhněte nohou. Mě by tady v tom ohledu zajímalo, že Simpsoni jsou jeden z úplně jako největších celosvětových fenoménů. Jak moc ti docvakává, když, já nevím, potkáš někoho v tričku s Bartem nebo takhle, že ty kráso, já jsem vlastně v tom, nebo po těch letech už je to úplně jako automatika? Já si myslím, že nám to úplně tady jakoby nedocvakává, protože ani nemáš jako nějakou možnost, aby něco docvaklo. Ale co se mi stane třeba, když jsem v zahraničí, nebo konkrétně, když jsem poběl v Americe, tak tam se tím teda chlubím. To se přiznám, že když se mi někdo zeptá, co dělám, a já řeknu, že 33 let mluvím Barta Simpsona, tak najednou jsem prostě za hvězdu, aniž by mě znali. Jo, a to je fakt jako skvělý pocit. Dokonce jednou jsem měl takovou příhodu, šel jsem v Tampě, letěl jsem domů a v Tampě takový u letiště takový jako shopping centrum a já jsem tam vlez a tam byl takový obchod malej, kde jsem viděl, že mají takové jako zajímavé věci jiný než v jiném obchodě, tak jsem tam vlez a najednou na věšáku byla džínová bunda a na zádech nakreslený ručně Bart, jako hlava Barta Simpsona, s takovou náušnicí v uchu. No a já jsem úplně říkal, tyjo, tak nic to, ale to si musím koupit. Pak jsem se podíval na cenovku a to si nemůžu koupit. Takže co mi zbylo, že se s tím vyfotím. No tak samozřejmě, protože tam byla manželka se mnou, tak jsem vzal tu bundu a teď jsem se s ní začal fotit, měl jsem to jakoby zádama jako k sobě a tohle a pak na sobě. Ptal jsem se mu, jestli se s tím můžu vyfotit. On, jo, OK, není problém. Tak já jsem se s tou bundou fotil a on potom říká, hele, proč se s tím jako zrovna s touhletou tak fotíš? A já mu říkám, no, já jako jsem Bart Simpson 30 let jako v České republice a to. A on, nekecej, jako fakt, jo? A já říkám, jo, on samozřejmě nevěřil. A zlatý strýček, Google. Říkám, jak se jmenuješ? Tak jsem mu to řekl a on hned, no jo, opravdu. Já říkám, jo, tak já to, a on říká, tak počkej, jako. No a zavolal svýmu šéfovi a šéf prostě, že se s ním vyfotím a daj si to na svůj nějaký sociální sítě, tak mi tu bundu prodali za 200, představte si. Já jsem díky Bartovi ušetřil takových peněz. Tu bundu mám do dneška. Takže jako přineslo to i takovýhle pozitivum. Ale skvělý bylo, že krásnou situaci zažil režisér Simpsonů. On jel někam do zahraničí, nějaký festival a tam jsme vyhráli jako český dubbing, nejlepší dubbing na světě Simpsonů. Dostali jsme cenu, že jako to je nejlepší, dokonce sám šéf Matt Groening, autor, řekl, že opravdu ten český dubbing je skvělý. No a letěl tam režisér Zdeněk Štěpán, jo. No a teď a myslím si, že on je opravdu jediný člověk na světě, který režíroval všechny epizody Simpsonů. Nikdo jiný u nás to nikdy nerežíroval, jo. Já nevím, kolik jich je, myslím, že přes 1000, nejsem schopen to vůbec odhadnout. A všechny režíroval on. A teď si představte, že on jim tam řekl, nebo oni se ho ptali, samozřejmě dělal nějaké rozhovory, že režíroval všechny ty díly, jo. No a teď oni úplně ztratili řeč, protože měli pocit, že frajerovi patří půlka Karibiku, že přiletěl soukromým Boeingem, jo. Úplně teď jako na něj přestěhovali ho v hotelu, do jiného prostě pokoje, teď se mu začali klanět tohle, ten Zdeněk tam koukal, kejval hlavou, pak jim řekl thank you a v žabkách odešel na autobus, že jo.
Ale jako má to obrovskou váhu a kdykoliv prostě se s tím někde člověk pochlubí, tak prostě to má opravdu veliký zvuk, ty Simpsoni. Jsem za to moc rád. Jo, my jsme za to taky moc rádi. Děkuju. A poslední věc, na kterou neodolám se tě zeptat, že miluju seriál Cosmo. A ty jsi tam měl tu velmi, jak bych to řekla, jako zajímavou. Já jako je oblíbenou, blbý slovo, jako mítý rád, prostě zajímavou postavu, která vyvolávala emoce, Antona Hrabiše. A byl jsi tam úplně kouzelně mega odpornej. Jo. Ty vlasy, to vyšlo, no. Ty vlasy, vousy, ale mě tam zajímá, vylezlo pak, že ty nosíš celou dobu jako podprsenku oranžovou. To si fakt měl na sobě celou dobu něčím vycpaný, nebo to ti dali jenom na tu jednu? Že já jsem se koukala, že on stojí tak jako celou divně. Dobu. Celou dobu. A to bylo poprvé v životě, co jsi hrál v podprsence? Ty si myslíš, že v tom chodím normálně? Nebo jako? No, nevím, proto se ptám. Ne, nebylo to poprvé, protože poprvé to bylo, když jsme u nás v Ypsilonce hráli představení Horké to někdo rád a já jsem hrál Josefínu postavu, takže tam samozřejmě jsem jako to nosil, vycpaný prsa, ale potom dlouho ne a až v Kosmu vlastně mi to takhle navlíkli. Dobrý den. Dobrý den, Mochomurko. Jste Mochomurka? Ano, jsem Mochomurka. Krásná. Děkuji. Já mám... Jste jedovatá? Pardon. Jakoby, jo. Doufám, že ta otázka nebude jedovatá. Ne, já taky doufám, že ne. Já mám jako dotaz na vaši spolupráci s panem Lábusem. Ježišmarja. Mě zajímá vaše jako oblíbená jako scénka nebo prostě nějaká příhoda, co se vám stala, co jako máte hrozně rád a rád na to vzpomínáte. Tak já vám něco řeknu. To bych tady organizátorům Comic-Conu chtěl říct. Jedinej z naší branže, kdo sem patří 100% je Lábus. Lábus je UFO. To je mimozemšťan. To je ufoun. Ten by tady měl být. A jemu by se tady moc líbilo. To jako jo. Já vám jako jednu příhodu řeknu. Jirka nemluví žádným cizím jazykem ani rusky. Jo? A my hodně jsme jezdili na zahraniční zájezdy a on všude na světě, ať je kdekoliv, všem lidem bez rozdílu pohlaví říká česky broučku. Jo? A jak on neumí ten jazyk, tak ale si umí vymyslet něco, co ty lidi pochopí. Já nevím, vy jste tady všichni mladí, jak na vás koukám, ale možná se tady nejde někdo, kdo slyšel o Esperantu. Esperanto kdysi byl jazyk, kterým soudruzi chtěli, jakože bude celosvětový jazyk, i když už byla angličtina hodně dlouho, ale jakože, tak Lábus má, já tomu říkám Lábuseranto. On to nikdo jiný neumí, ale všichni mu rozumí. A dám vám příklad. My jsme hráli, byli jsme na zájezdě v Jihoafrické republice. Jo? Šli jsme do restaurace a dali jsme si to sušený maso, kudu, nějakou tam prostě se tomu říká kudu, to sušený maso, on si ho taky dal a zalezlo mu do zubů. A teď jsme v té restauraci, že si řekne o párátko. Párátko i pro zkušeného lingvistu je poměrně složitý výraz. A Jirka, hele, jak se řekne párátko? No tak už jsme věděli, že něco přijde. No nevíme, to si poraď si sám, že jo? Tak představte si, co přišlo. Na toho Černocha, na toho číšníka český, broučku, pojď sem. On přišel a on mu říká, tak jak mě slyšíte, Bitteschön, Dentisthák. Ten frajer odešel a přines mu párátka. Nehnul brvou, jo. Říkám, ty vole, jak tě napad Dentisthák? A pochopil to. Jo, to jako fakt jako neuvěřitelné věci. Možná byl ten číšník taky Hráli jsme na Krétě a tam jsme zrovna, my jsme tam natáčeli scény z toho Někdo to rád horký, jo. A protože prostě se šetřili prachy, tak jsme si všichni vezli ty kostýmy jako herci ve svých kufrech. Jo, a to víte všichni, že jo, druhý den všichni na hoteli, když jste, ty uklízečky vám prolezou, co tam máte, že jo. No a k tomu řediteli hotelu se druhý den doneslo, že tam je nějaká divná parta. My jsme všichni měli s sebou ty vycpaný kozy a ty dámský kostýmy, že jo, z toho horkýho. Takže k řediteli se doneslo, že nějaká divná parta uchylů, který tak jako ty vole, co se tady bude dít, jo. Jenže pak druhý den se na pláži točili scény různý, tak to pochopili a ten ředitel jako na usmířenou nám přinesl dort veliký. V tom teple, samozřejmě my jsme to nesnědli najednou, v tom teple to odcházelo pomalu ten dort, takže mi, Jirko, prosím tě, nemohl bys říct tomu číšníkovi, ať to dá do ledničky?
Tak poslouchejte. Broučku, pojď sem. Ten přišel a do ledničky. Bitešen, ajskovnata. A on to odnes do ledničky. Hned na poprvé prostě. Jo. Tak takovýhle to je bejt prostě s Jirkou Lábusem. Ale to bychom tady mohli být 2 hodiny, čili příští rok Lábus, jo? Tady, jo? Lábus. Jo, 2 hodiny tady být nemůže. Máme jednu poslední otázku, ještě možnost. Vím, co Ozák poslouchá. A co se týče vás, jaká je podle vás nejlepší kapela, nebo jakou vy máte nejradši kapelu? Já ti neřeknu nejlepší, protože já toho mám jakoby hromady a pouštím si muziku podle svý nálady. Přiznám se, že čím dál tím míň, protože já v autě, v kterým jsem hodně, tak poslouchám hlavně mluvený slovo. Takže pokud někdo to má taky rád, tak doporučuji Rádio Humor, který je famózní a 24 hodin jede scénky a starý, ale už od, já nevím, Jana Pivce a těch starých herců až po současnou dobu jedou tam jedny prostě scény a i z filmu a ze všeho. Jo. To poslouchám já. Ale když poslouchám muziku, tak si zadám rockovou muziku, tu mám rád, a přiznám se, že od dětství, od malých let, moje 2 hlavní kapely byly Pink Floyd a Queen. Tak moc krát děkuji, že se s náma podělil o to, co ty máš rád. My jsme se aspoň takhle podělili s tebou o to, že máme rádi tebe. Jsme moc rádi, že jsi tady přišel a příští rok, jo, sraz comebacku. Ruku na to. Udělám všechno pro to, aby to klaplo. Moc vám děkuju, jste úžasný publikum, děkuju vám. Martin Dejdar! Byli jste skvělí, děkuju, moc. Moc si to vážím, byl jsem tady moc rád. Díky, mějte se krásně, krásný víkend vám přeju. Ahoj!